Čau, tak právě jsme se vrátili z nový mumie. Byli jsme v kině. A úplně nadšený z toho nejsme. Jakože já jsem od toho moc nečekal, ale četl jsem na to nějaký pozitivní první dojmy v podstatě. Takže jsem si myslel, že to bude o něco lepší, ale každopádně bych to asi nesrovnal k té klasické mumii z toho roku 99, i když tohle má být teda remake tý z toho roku 1932, myslím. A teď asi se zeptám Šimona, co bych tomu jako řekl, ty první dojmy, no. No tak první dojmy jsou takový, že po všech těch recenzích a nějakých těch trailerech jsem si myslel, že mě čeká aspoň taková poctivá žánrovka, nějaký blockbuster, který bude jiný v tom, že může být místo strašidelný, nebo prostě představí novou mumii, tentokrát podání nějaký záporačky, a že to může být zajímavý, a zajímavý to není v žádném ohledu, bych řekl. Tom Cruise si tady hraje na něco jako Indiana Jonesa s kříženýho z Mission Impossible, ale neřekl bych, že ty akční scény jsou tak dobrý, jak dřív. Je tam jeden stav bez tíže, kdy padá letadlo, jste mohli vidět nějaký video kaskadérský, což dělal fakt on jako za toho bez tíže, a ta scéna je na tom vidět, že prostě po kaskadérský stránce aspoň ta scéna jakoby vyniká, ale celý ten film je hrozně všední a úplně zbytečný, bych řekl. Rozhodně není tak dobrý jako ta mumie z roku 99, kterou já mám osobně dost rád. Jo. A neřekl bych, že přinesl vůbec nic novýho. No. Takový jako zbytečný film. Jo, no. Já myslím, že po té příběhové stránce je to něco absolutně... To blbost. Nic, co by vás zaujímalo prostě vůbec. A ani ty hrdinové nepůsobí nějak, jakože ty činy, co dělají, nepůsobí logicky. Ani hlavní postava Toma Cruise se nechová vždycky jakože... Chápete, proč vlastně dělá to, co dělá, protože z začátku se chová jakože je v rámci možností hejzl, není to zrovna jako nějaká správná postava nebo kladná, ale pak se ukazuje, že vlastně kladná je až moc, dalo by se říct, a nedává to prostě smysl. A i ostatní postavy, třeba Russell Crowe, který tady má dost dobrou roli, nebudeme prozrazovat jakou, protože v trailerech to prozrazeno nebylo. A my jsme to věděli, protože jsme si to zjistili předtím. Tak bych řekl, že to stvárnil fakt dobře. Tu ten jako hodně, hodně zvláštní a takový charakter, který ve filmu doteď moc nebyl. Ale zároveň pokud se objevuje v nějaký trikový scéně, tak to působí docela zoufale a je vidět, že to stáří už jako... Už na to nemá, nemá věk na to, aby dělal takovýhle věci. Ano. A takovýhle věcí je tam asi víc. No, já bych řekl, že prostě triková stránka, akční stránka tohohle filmu je fakt k ničemu. Fakt se mi to moc nelíbilo. Jako ano. Co se týče třeba tý Sofie Botuelli, tak... Záporačky. Která hraje tu mumii a k tomu bych asi řekl, že ona rozhodně není špatná herečka. Třeba v Kingsmanech se mi fakt líbilo. Pasuje prostě do tuhle z těch rolí záporáku, bych řekl, docela dobře. A tady jako to bylo úplně na nic. Jako. A to myslím kvůli tomu, že by ona hrála špatně, ale spíš kvůli tomu, že ten její scénář v té postavě byl podle něj příšerný. Že jakoby neměla co hrát tady, jo? Že ne. Prostě fakt nedostala prostor žádný prakticky. Když tam objevuje, jo, pořád, tak jakoby nemá co hrát pořádný. A ke konci vlastně překvapí něco, co vlastně naprosto logické řešení celé ty situace. No, ona je v podstatě jenom překvapená, když se něco děje jinak než podle jejího plánu, a přitom dokáže ovládat jako nějaký temný síly. Nějaký živly, jako jsou prostě ptáci a písek a takové věci, ale je to tam docela nevyužitý v tom filmu, to, že se zboří skoro celý v Londýně, jak jste mohli vidět v trailerech, to se vlastně v tom filmu vůbec neřeší. No, celkově vztahy s postavama prostě občas mění prostě strany, že prostě přeběhnu na tu druhou, a taky to nedává smysl, protože všichni se tam chovají prostě z čistá snad úplně jinak, než jak se chovali před chvíli. Takže já bych to asi připodobnil trošku ke Covenantovi, tomu s tím způsobem, tím chováním těch hlavních postav i těch vedlejších. Ale není to asi tak příšerný jako v Covenantovi, jako tam se fakt chovali strašně blbě. Tady aspoň ten Tom Cruise je opravdu dobrý herec a mi se i tady líbil, jenom říkám, že podle mě má navíc než na takovýhle film. A asi si myslel, že prostě je do něčeho lepšího, a to samý Russell Crowe. Já si myslím, že v posledních letech hráli v opravdu dobrých filmech, jako třeba u Toma Cruise Edge of Tomorrow, anebo minulý rok Russell Crowe v Nice Guys, kde byl výborný s Ryanem Goslingem. Prostě oba dva herci se stále objevují ve skvělých filmech a tohle byla prostě jejich velká chyba. A já si myslím, že ani komerčně to moc nezaujme. Podle mě ty trailery byly hodně takový, nevím, vybledlý k ničemu. Asi tak, no. Jako, já nevím, já jsem na to nešel kvůli trailerům, já jsem na to šel, abych tady mohl pak povídat, jak se mi to nelíbilo. Asi tak, no. Ne, fakt jsem si myslel, že mi to třeba překvapí, a to vás nepřekvapí vůbec ničem. No. No. Docela mě překvapilo, kolik lidí na té předpremiéře dneska bylo, protože poprvé to točíme opravdu hned po tom, co jsme to viděli, je to
půl hodinky, co jsme to viděli. Ale prostě, já nevím, co bych k tomu řekl. Já si myslím, že tady bylo skoro všechno špatně. Tím nechci tvrdit, že se na to pořád jako špatně kouká, jenom jsem se u toho fakt občas nudil. Vtipný hlášky nejsou vtipný, protože tam jako občas vtipno, vtip tam dojde, ale vtipný to není. Co musíme říct, že pár napínavých scén tam působí docela hororově. Takže jako, ne, že by vás to vystrašilo, ale aspoň nějaký napětí tam trošku je. A kdybych to měl připodobnit k té Mumii z toho roku 99, což je pro nás takový film dětství, bych řekl. Jakože já jsem se na to koukal pořád a mám to nějak u srdce, tak jakoby na tu dobu si myslím, že to mnohem lepší bylo. Jakoby. Ve všech ohledech, i třeba po té hororové stránce, jak právě, říkáš, právě, tak to bylo opravdu lepší. A i když samozřejmě, když se na to koukneme teď, tak ty triky nejsou takový, jak na nás působily v té době, tak pořád to mělo co do sebe, třeba ty skrabové na konci, jak vlastně sežerou toho týšku, tak prostě takovýhle scény se tady opravdu neobjevují. A občas to vykrádá tu Mumii, třeba když je v té písečné duně vlastně ten písek, nebo prostě v té vlně toho písku, tak prostě to tam je, ale jinak. Je tam vidět vlastně ksicht, že jo, v tom, což bylo taky v té staré Mumii, nebo jsem tam spozoroval, že tam vlastně vypadla ta kniha toho života. Jo. To zlatá a nemělo to vlastně žádný smysl. Ne, to byl jen takový easter egg pro ty, který se pamatovali tu Mumii předtím, no. Takže jsem si říkal, jako jestli tam s tím něco budou dělat, nebo ne, nakonec to neskvětlo jakoby nic. Jako my bychom vám tam těch easter eggů mohli říct víc, ale souvisí to s postavou Russella Crowe, takže to radši jako vůbec zmiňovat nebudeme. No. Ale opravdu si myslíme, že ty hororové scény, které jsou v tomhle filmu, tak pokud by to bylo Erko, že by to bylo od 15 let, tak to fakt mohlo být dobrý. Mohlo by to působit jako něco mezi hororem a akčním filmem, ale pokud by to opravdu bylo strašidelný a ta záporáčka by tam byla víc a nechovala se občas stupině, tak to mohlo být mnohem zajímavější. Takhle je to fakt film občas pro děti, občas pro dospělí něco mezi, ale přitom si myslím, že ani pro jednoho. Nás to moc nebavilo. Ne, no, jako já to nebych asi řekl, že ta první půl hodinka, že měla takový smysl, docela pěkný tempo, ale nebylo tam vyloženě nic špatného, takže jako to mě docela bavilo, ta první půl hodinka. No, ne, to vlastně do doby, než se objeví Mumie. A mně se vlastně třeba líbilo to skříšení té Mumie, jak tam vlastně ona nabírá ty síly a jak se tam někde plahočí prostě v bahně a takhle. A to se mi docela líbilo po té vizuální stránce a říkal jsem si, že by to nemuselo být tak špatný, ale chvilku potom to začali dohájet strašně. Takže takhle k tuhle z tomu a Šimon ještě chtěl něco změnit. Ještě bych řekl, že pokud bychom to měli jako nějak úrovně těch Mumie filmů, co známe, Mumie filmů, tak bych řekl, že pořád je to lepší, než Dobrodčího císaře jako vodost, protože ten film byl příšerný ve všech ohledech. Tady pořád vidíte to solidní řemeslo, i když prostě něčím překvapivý. A asi je to i lepší, než Mumie 2, no, protože ta byla taky jako jetá, taková zvláštní. Ale jako nechcem tím nějak ten film povyšovat, za mě je to prostě něco mezi 4-5, já jsem zatím nějak nedokážu rozhodnout, ale každopádně je to, když už tak průměrný film. No. Se bych to shrnul za tebe 4,5. No třeba. Za mě tak, já nevím, no, 3,5, 4. Takže ve výsledku to hodíme na 4, no. Jak tady můžete vidět. Takže to je asi pro nás za nás všechno a těšíme se na nějakého dalšího filmu. Nevíme u jakého, asi u Transformerů, nejspíš. Jo. Ale zatím dostanete nějakou seriálovou recenzi. Tak se uděláte a co těšit.